Konečně se před kamerou mohu pohybovat jak chci, aniž bych byl svazován nějakým kabelem a musel se potom trápit se synchronizací zvuku. Dámy a pánové, Rodelink Filmmaker Kit. Začněme tedy obsahem krabice. Krabice je designově velice povedená. A obsahuje dvě části. Ta první je část s přijímačem a ta druhá je část s vysílačem. V části s přijímačem se nachází samotný přijímač, manuál a propojovací kabel. Druhá část obsahuje vysílač, pytlíček s mikrofonem a uchycovací kolečko. Pytlíček je pěkně vypadající a má v sobě takzvanou mrtvou kočku, samotný mikrofon, klipsnu a pop filtr. Vysílač a přijímač jsou sice z plastu, ale nepůsobí lacině. To samé se ale nedá říci o klipsně. Hned po prvním použití se uchycovací drát vyvyklal. Bez úspěchu jsem ho zkoušel lepit, tak jsem ho připájel, tentokrát úspěšně. Neřekl bych nic, pokud by ta klipsna byla levná, ale za balíček 3 kusů chtějí bezmála 700. Přední strana přijímače obsahuje vstupní jack, tlačítko zapínání s indikační ledkou a stavový displej. Na boku je napájecí USB konektor. Na spodní straně se nacházejí otvory pro přichycení, klipsna na opasek a pod krytkou je místo na AA baterie, přepínač zesílení a tlačítko párování. Přijímač má na přední straně stavový OLED display, tlačítko přepínání kanálu, tlačítko utlumení a zapínací tlačítko společně s indikační ledkou. Na boku se nachází napájecí USB konektor a výstupní jack. Spodní strana obsahuje totéž co přijímač, až na přepínač zesílení, který je nahrazen přepínačem atenuace. Nutno podotknout, že tyto jacky se šroubují, aby je nešlo jen tak nedopatřením vytáhnout. Tato sada se používá velmi jednoduše a zprovoznil jsem ji na první dobrou. Stačilo připojit zdroj napájení, provizorně jsem to živil z USBčka, a obě zařízení zapnout. Spojení se samo navázalo a připojený mikrofon byl na druhé straně slyšet. Zvuk zní přesně tak, jak má, a úroveň šumu je docela malá. Signál se přenáší na zvoleném kanálu v pásmu 2,4 GHz. Digitálně, šifrovaně a je vzorkován frekvencí 44,1 kHz s hloubkou 24 bitů. Výstupní signál není na úrovni linky, proto je potřeba jej připojit do mikrofonního vstupu nebo použít předzesilováč. Pojďme se tedy kouknout na úseky z videí, kde jsem tento mikrofon použil. Zdravím, všimli jste si něčeho nového? Možná lepší obraz, možná i lepší zvuk? Odteď točím na trošku něco lepšího. V jakém způsobu? History Park doporučuji navštívit s celou rodinou. Samozřejmě, další informace, cenu a přesnou adresu naleznete v popisku videa. Vědomí toho, že mám víc peněz než oni, takže... Ne, jako vážně, samozřejmě je to taková trošku questionable forma tvorby videí. Výrobce deklaruje, že tento set má dosah 100 metrů. Pojďme si to odzkoušet.
Tak, momentálně jsem venku, mám na sobě připlý ten kopový mikrofon společně s tím vysílačem, na kamere je připlý přijímač a před náma je cirka 100 metrů dlouhý chodník, na kterém bych rád otestoval dosah tohoto mikrofonu. Tak pojďme. Tak, jsem cirka 15 metrů od kamery a tady by ještě normální bezdrátový mikrofon měl fungovat. Jsem cirka nějakých 30 metrů od kamery, i kdyby to byl nějaký laciný mikrofon, tak tady bych čekal, že by ještě dosáhnul. Nyní už je to cirka 45 metrů a tady už trošinku posouváme hranice, ale pořád bych čekal, že by ten mikrofon ještě fungoval. Nyní už je to 58 metrů a zdá se, že mě ještě slyšet, takže půjdu ještě dál. Jsem od kamery teďkom vzdálený 74 metrů, cirka. No a tady bych se už nedivil, kdyby nějaký lacinější mikrofon začal vypadávat, ale zdá se, že mě ještě jde slyšet. Tak pojďme dál. Teď bych řekl, že jsem 87 metrů od kamery vzdálený a kamera na mě zatím hlásí, že mě jde ještě slyšet. Tak pojďme ještě dál. Tak jsem 97 metrů od kamery a... Tak zdá se, že 97 metrů po připočtení nějaké tolerance 100 metrů už mikrofon vypadávat. Tak toto byl test dosahu tohoto bezdrátového setu. Tady kamera na mě říká, že při cirka 87 metrech už to začalo vypadávat. A když jsem šel dál, tak už to nešlo slyšet vůbec. Trošku to neodpovídá těm specifikacím výrobce, ale já si myslím, že i tak je to docela slušný výsledek. Takže já doufám, že se vám tato kratší recenze líbila a že vám byla užitečná. Mějte se. Čau.